A že tady dávám, jo, říká mamá vám, nic není sranda, nic není moje mamka, jako zrada, je to jako sapouch, není rampouch, říká to tak, že není jako sapouch, jo, je to jeho Jarda, který dává, fotbal hraje a vůbec se nadává, říká mi vždycky, co mám dělat dál, a tak radši šlapu na pedál, jo. Říkám si to tak, jak mám rád, říkám si to tak, si můj nejlepší kamarád, vždycky vylej se s tím srdcem, tak to dáváš si s tím sasrným srdcem, jo, prskám jak největší boj, prskám jak největší bad boy, prskám jak beatboxer, jde vedle nejvíc boxer, můžeš mi říct, můžeš říct, můžeš být na kameře, můžeš mi říct. Co jsem? A že já budu? Řekni mi, kde bydlím, já budu tvoj. Řekni mi, jak kde bydlím, já budu Liverpool. Ej, tohle si můžeš stáhnout, baby! A tak mi řekni, kde bydlím, ty vole. To nevíš, já jsem zetičko. A, kouřím. Zetičko. Ale kouřím o chůl, ty vole. Vy na občanku. Ne. Máte to pou vlastně jde. Ty vole, kouříme víc, co, tak nemáme ani za pol. No, kafe tak na stranu, ale žádný za pol.